Tolik projev prezidenta Petra Pavla v Evropském parlamentu a ve vysílání je teď s námi Roman Joch, politický komentátor a ředitel Občanského institutu. Vítám vás ve vysílání. Dobrý den. Dobrý den. Jak na vás zapůsobil projev Petra Pavla? Bylo v něm něco, co vás zaujalo? Něco málo očekávatelného? No, nejdřív jsem chtěl pana prezidenta kritizovat. Taková ta mírná kritika je za to, že mluvil anglicky. Když jsme v místnosti, kde je spousta cizinců, je to malá místnost, tak je rozumné mluvit anglicky. Ale v Evropském parlamentu, kde se všechno překládá do úplně každého jazyku, měl mluvit česky. Ale to je velice malá kritika. Druhá věc, bál jsem se, že se bude hrát, nebo jeho poradcové ho budou nutit do pozice nového Havla. Ne, Václav Havel byl unikátní, nechte Pavla být Pavlem, nechte Havla být Havlem. A teď přijde to kladné hodnocení. Pan prezident Pavel se soustředil na to, co je nejdůležitější a čemu nejvíce rozumí, a to je evropská bezpečnost a podpora svobodné Ukrajině. To byl nejsilnější motiv jeho projevu, který podle mého názoru měl ještě více vyhrotit a rezonovat a navrhnout nějaké jedno konkrétní opatření. Já nevím, například, že 1 promile evropského rozpočtu bude na obranu Ukrajiny. Například. No a pak ten závěr opět, tam se vrátil k otázkám, jako jsou změny klimatu nebo dezinformace. To jsou otázky, ve kterých je slabší. To hlavní, čemu se měl věnovat, je bezpečnost, Ukrajina, a to bylo jádro jeho projevu, takže celkově hodnotím jeho projev jako velice dobrý. Vy jste zmiňoval právě prezidentův důraz na unijní jednotu v podpoře Ukrajiny. Mohlo by to podle vás mít vliv třeba na ty vlády, které jsou v podpoře zdrženlivější? Ne, bohužel ne. Vlády se rozhodují podle svých vlastních priorit a kritérií, takže jakékoliv apely na jednotu je nepřesvědčí, ale lze navodit očekávání, atmosféru, že ty země, které jsou ochotny pomáhat Ukrajině, by byly ještě ochotnější pomáhat ještě víc. Takže v tomto smyslu ten projev nebo ty apely na jednotu nepřesvědčí nepřesvědčené, ale mohou povzbudit již přesvědčené, aby dělali ještě o něco maličko víc. Ještě mě napadá k odkazu na Jiřího Spoděbra a k jeho evropské vizi. Byl podle vás ten odkaz hodně zvolený a srozumitelný pro ostatní europolitiky? Nikdo z nich nechápal, o čem pan prezident mluvil. Na druhé straně, každý národní státník, prezident jedné členské země, musí zdůraznit nějakou velkou událost z dějin vlastní země. Takže v našem případě jsou to buď Karel IV. Nebo Jiří Spoděbrat. Takže to, že si on si zvolil jednoho našeho panovníka z minulosti, je úplně správné. A udělal by to každý jiný prezident, nebo král, nebo premiér, nebo monarcha, který by měl takovýto stejný projev před Evropským parlamentem. Říká politický komentátor Roman Joch. Díky za váš komentář, mějte se hezky. Děkuji, hezký den přeji.